Ahoj, zdraví vás Ledový turista u nového videa. Chcete mě podpořit? Seďte prosím dolů pod video, klikněte na tlačítko odběr, podpoří to moji tvorbu a vám žádný nový video už neunikne. No a já se dneska nacházím v Praze, konkrétně v Karlíně, před restaurací Hajky. Jedná se o asijskou restauraci, kde by měli mít all you can eat za 239 korun. Neuvěřitelná cena. Byli jste tady někdy? Napište mi to do komentáře. A my se jdeme podívat dovnitř, co tam mají dobrýho a zda to za tu cenu stojí. No určitě za tu cenu to stojí, protože za 239 korun, kde se dneska najíte, ještě k tomu k prasknutí. Tak jdeme dovnitř, jdeme se na to podívat. Tak jsme vevnitř, mají tady celkem 3 pulty, z toho jeden je teda prázdnej. No a jdeme se podívat detailně, co tady mají. V začátku tady vidím krevetové lupínky, tady nějaká smažená rýže, nějaký vepřový maso v nějaký omáčce, tam jsou nudle s vajíčkem, tam jsou krevety, to musím ochutnat, vypadá to je kreveta. Tady nějaký maso s cibulí a zeleninou, tady nějaký opražený maso, závitky, tady je křehké kuře, tam je nějaký smažený kuře, nějaký vomáčky, sladkokyselé kuře a brambory. Tady jsou nějaký koule, to bude možná sladký, to ochutnáme. Tak, tady máme nějaký salátky, zelený, wakame a tam máme sushi. Tady máme sushi s lososem, další salátek a tady máme něco sladkého. Banán, mandarinky, ovocný salát, tam máme wasabi a zázvor na sushi. Tak to jdeme ochutnat. Tak jsem si na začátek dal nějaký sushi. Mám tady s nějakým opečeným lososem. Nevím, jak si ty sushi jmenou. Nahoře je nějaká, vypadá to jak majonéza, je tam opečená cibulka. Já neumím moc jíst s těma hulkama, ale zkusím to. No, vůbec nevím, jak se to dělá. To je sranda, co? No. Tak, dal jsem si tam sojovku, trošku wasabi. Vždycky tu s tím wasabi přeženu. Tak to zkusím. Já jsem sushi dlouho neměl, ale je to takový nevýrazný, ale není to špatný. Nějak to nesmrdí. Asi dobrý, já to moc nepoznám. Tak, pak tady mám sushi s lososem. No, já to prostě těma hůlkama na té ostuda, ale ještě, že nikdo nekouká. Sushi s lososem. Losos nesmrdí, což je celkem dobrá zpráva. Jo, abych si měl předtím dát ten zázvor, co? No. To už dal trochu hodně. Tak zkusíme sushi s lososem. To tam je chutná. To je dobrý. Je tam teda hodně rejže. Ten losos je opravdu na tenunký plátky. A je to dobrý. Je to dobrý. Tak. Pak tady mám sushi s krevetkou. No, ta krevetka je taky dost tenká. Nesmrdí to a tohle si vezmu rukou, protože nechci sníst ten ocásek. Tu krevetu tam samozřejmě vůbec necítím, ale to asi u toho sushi je takhle normální. Je to skoro s tím ocáskem snět. Není to špatný, hele. Tak, pak máme tady
Sushi s avokádem. Avokádo je strašně zdravý. Tak zalepený nějakou řasou, otočený kolem dokola. Tak to zkusím. Hele, sorry, já to prostě dám rukama. Já to neumím, možná se to nikdy naučím. V Číně jsem několikrát byl, ale prostě nikdy jsem se to nenaučil. Tady paradoxně to avokádo cítím. Tady je silnější plátek. Ale dobrý, hele. Já na sushi nejsem žádný odborník, ale že sám mi to chutná. No. Pak tady máme trošku toho wakame salátku. Wakame salátek jsem dělal na kurzu vaření u Romana Vaňka. Romane, zdravím tě. V jeho pražském kulinářském institutu. Pamatuju se na to a moc se nám to podařilo. Tak jsem zvědavý, jak chutná tady. Ale my jsme ho tam, myslím, že dělali z opůrky. A tady to je něco jiného. A nebo je to možná tak asijsky ochucený, že to nepoznám. Ale je to dobrý. Je tam kousek chili, papričky, sezamový semínka. Moc dobrý. Pak tady mám nějaký sushi vypadá to jako tuňák vevnitř, nevím. Nahoře jsou sezamový semínka. Opět prominete to rukou. A jestli to nějakém. Je tam i nějaká okurka. Tak. Je to dobrý, ale říkám, na sushi nejsem žádný odborník, ale mě to chutná. Nemají tady úplně velký výběr, ale vyberete si, stačí to. Tam je tam s krevetou, s tuňákem, s lososem. Tady mají takový ty menší sushi, ty jsou taky s lososem. Ty možná zvládnu s hůlkou, hele, to je lepší. Ale je to čerstvý. Je to super, tady peníze. Moc dobrý. Nadal jsem si něco teplýho z tou bufetu. Krevetku, nějaký kuře, tu rolku, pak tady mám takovou nějakou kouli, trčí z toho kost, to bude asi taky kuře, a nějaký kuře s nějakou vomáčkou, nebo vepřový možná, jdu to zkusit, jak to bude chutnat. Každopádně tu krevetu si budu muset asi vzít do ruky, protože ona je prostě celá i s nohama. Já možná chápu, že v té Asii to jedí celý, ale já to asi celý nesmím. To je dobrý, to je nějaký omáčce. No, jak je to zahuštěný ta omáčka, tak já nevidím, kde to má nožičky. Ale kreveta, hele, jo, tady to má oči, to vidím. Kreveta dobrá, no. Já si to vypreparuju asi až nakonec. Zkusím to ještě. Kreveta dobrá. Akorát jsem se trošku umastil ruce. Teď mi to tady padá úplně všude. No, jdu ochutnat tady je nějaký masíčko v těstíčku. A je to posypaný nějakýma stroužkama těch krevetových chipsů, asi to vypadá. Ale takový neidentifikovatelný maso. Strašně jemný. Jo, ona to není maso. Je to batáta nějaká. A zajímavý. Takový naskládlý, asi obalený v nějakém medu. Ale ty batáty moc nejsem a tohle mi chutná. Tak pak tady máme další masíčko v těstíčku. A to vypadá na klasiku sladkokyselé kuře.
ale docela chutný, není takový to moc překyselený. Takový tady se s tím ananasem, jak to všude dělají, prostě v té čínské restauraci. Tohle mi chutná, ale tohle je dobře ochucený. To je moc dobrý. Tak, pak tady máme klasiku voňavé a křehké. Klasický kuřecí řízek po čínsku. Ale také velmi chutný. Je tam celkem dost toho masa. Chutná to i jako kuřecí maso, což je celkem zajímavý, protože v těch čínských restauracích kolikrát dostanete nějaký maso, je to nějaká hmota neidentifikovatelná. Jak je to nějaký zjemněný, nevím, jak to dělají. Ale tohle je dobrý. Tak. Tak tady asi vepřový masíčko, nějaký šťávice. Nějaká pekingská omáčka, vepřový maso. To je celkem dobrý. No a pak tady máme tu mini rolku, si vezmu do ruky s dovolením. A co máme v tom? Tam je zeleninka, mrkvičku, tam vidím. Asi nějaká kedlubna, nebo zelí. I pro vegetariány. No a pak tady máme tu kouli. To vypadá na smažený kuře. Prostě ponořený ve friťáku. Kuře. Samozřejmě je to bez chuti, jak je to vysmažený. Ale jsou tam ty omáčky, takže já jsem se k tomu dát samozřejmě nějakou tu omáčku, takže to je moje chyba. A normální smažený kuře. Tohle mi moc nejde, ale jako chápu. S tou omáčkou by to mohlo být dobrý. Mají tady i pikantní polívku. Já jsem čínskou polívku, a nemyslím teďka to z pytliku, ale v restauraci, měl asi před 15 nebo 20 lety, od té doby ne. Mně to připomíná trošku sople. Ale chci to pro vás ochutnat, tak jsem si trošičku nandal. Je tam hodně toho chili, vidím tam nějakou houbu a nějaký pozůstatek asi kuřete. Tak to jdu zkusit, no, moc se mi do toho nechce. No, honí to spíš jenom po tom chili. No, ale jako nechci kazit chuť těm, kteří to mají rádi, ale tohle je prostě strašný. Je to nechutná. A to nebudu asi tou restaurací, ale protože je to fakt jako... Ne, tohle nechci. Ještě jsem neodolal a nandal jsem si ještě další sushi. Každopádně, už se to začíná plnit. My jsme přišli na 12. Já jsem sem včera volal na rezervaci, paní říkala, že mají otevřeno v sobotu a v neděli od 11:40 a ten bufet mají do 16, kdy i zavírají tu restauraci. No a je vlastně nějakých teďka skoro 1 hodina a už se to tady zaplňuje. Tady nějaký čínský zájezd a už je tady výsilí. Jinak je tady krásně čisto, nebo krásně. Jsme přišli a začala tady smrdět dezinfekce, takže o tu hygienu jako dbaj. Ta kuchyně je taková polootevřená, takže tam můžete nastrčit oko, kouknout se a je to celkem fajn. Za ty prachy určitě je to dobrý. No, já se jdu prostě do toho sushi a mají tady něco sladkého, tak možná to završím nějakou sladkou tečkou. Uvidíme. V sobotu a v neděli tady mají navíc k bufetu v ceně i zmrzlinu. Napočítal jsem jich tam 10, to znamená velký výběr. Pár jsem si jich nandal, jdu to zkusit, jaký to je, nějaká stračatela. Si pistácie. Vanilka. Mám tady ještě citron. Ale
Vanilku tam teda pravou nevidím v té vanilkový, ale nejsou to úplně ty nejlevnější zmrzliny. Jsou docela chutný, jako, mě to tady líbí. Jsme po jídle a jsme venku. Tahleta restaurace má na Google nějakých 1100 hodnocení a průměrnou známku 4,3, což vůbec není špatný. V posledních recenzích jsem se však dočetl nějakou vaší nespokojenost s obsluhou, jo, kyselá obsluha, nedoplňovalo jídlo a tak dále. Já tu zkušenost nemám. Dneska musím říct, že to bylo super, je neděle, my jsme přišli asi ve 12 hodin, je 12:30, už jsme venku, samozřejmě pak se to tam začalo plnit, ale pořád doplňovali. Obsluha, musíme to brát tak, jak to je to něco jiného, spousta z nich asi podle mě vyučených není, spousta z nich naší řeč ještě neumí moc dobře, ale paní asi majitelka, co tady byla velmi příjemná, dala nám na cestu i nějaký dáreček, pro holku nějaký bonbony, mě nějakou limču, váží se tady každého zákazníka a za 239 korun, sorry, kde se dneska najíte? Jo, to dáte možná za jedno jídlo prostě v hospodě, možná s pitím, když je to někde levný, ale tady se můžete prostě nejíst. All you can eat podle mě není o tom, abyste se tady přejedli k smrti. Je to o tom, abyste vyzkoušeli více věcí a více chutí. Asi to není na každodenní chození tady na oběd, nicméně jednou za čas to je určitě dobrý. Měli tam kotel rejže ještě navíc, měli tam nějaký voříšky a to prostředí na asijskou restauraci bylo celkem příjemný, jo, celkem i čistý, jak jsem říkal, k tomu bych neměl žádný výtky. Jak jsem říkal, ta zmrzlina o víkendu je tam zdarma, bylo jich tam 10, dokonce jsem viděl i jednu vanilku, která měla prostě z té pravý vanilky, z toho lusku tam kousky a jinak v týdnu kopeček tam stojí 39 korun, no tak to se prostě vyplatí, jestli jsem v sobotu nebo v neděli prostě na ten oběd s rodinou zajít. Za naše dítě, který mu je 2 roky, jsme neplatili ani korunu, jo, on to moc nesní, nějakou jednu rolku, nějakýho melouna, to bylo celý. Tady jsme si 3 fanty, 2krát ten bufet, platil jsem 613 korun, což je super. No, napište mi do komentáře, jestli znáte nějakou all you can eat restauraci, která třeba není úplně moc známá, abych tam mohl příště natočit recenzi. Napište mi to do komentáře, pokud se vám video líbilo, dejte mi prosím like, podpoří moji tvorbu, když mi dáte odběr a příště u nějakého dalšího videa s ledovým turistou, ahoj.